vody. A nejenom, že to dokáže zastavit vodu, ale dokáže to i ohřát tu vodu, a to takovým způsobem, že i v zimě na Lipně začne okamžitě tát a ty ledy se roztříští, popraská to, ohřeje se to celý, no a odpoledne už by mohlo být jaro. Tak tohle to všechno dokáže právě tenhle ten zastavovač vody. A proč zastavovač? To z toho důvodu, že pořád stoupala. Já jsem pak chtěl vědět, o kolik stoupla zase za ten den, tak jsem to zapíchl ráno a od té doby, skutečně už je to týden, od té doby nestoupla ani o centimetr. Takže skutečně důkaz, že to dokáže krásně zastavit vodu. Luxusní záležitost, je to drát asi z antény, tak já nevím, jestli je to důležitý, ale možná jo, nějaký ty signály dává nebo něco takového. Takže jestli potřebujete zastavit vodu, ohřát vodu a přivolat jaro, tak tohleto si můžete vyrobit. Zastavovač vody. Tak tady je nádherný důkaz, že díky zastavovači vody ta voda nestoupá, pořád je tam, kde byla, a navíc, že to skutečně funguje i na to přivolávání jara. Pomalu si můžeme sednout tadyhle k ohni a začít si užívat, protože led roztál, a to je ten ohřev vody, to je vlastně taková vedlejší, druhotná, výborná věc.